ten Kelvinský kraj. Ale to je zajímavý, to se, půjdete se na podívavých, no. Jako to. Malým zaspal. Sedal se na dokoukat a je na dobu šku zlatinu. Ah!
Jo, jo, že mě tam přišla na mě, a nebo si tam najdi papu a ťoku, jo? Nepřijde, si najde toho Pepu. Takže je pořád tak, že mě Vamos.
Pojď nahoru, hra! Pojď nahoru! No! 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 Jo! Ten golman je špatný, to už bylo vidět na těch jeho nejistých, jako on má balon před sebou a ono nechytne, ono vyráží. Všech jsem ti říkal o ty situaci tady. První kvůli. Jo.
Thank you.
takhle stojím. To je taky možný. Tam někoho má asi. Nebo tak. 67. minutě hosté vystřídali hřiště, opustil hráč číslo 11 hladač David, do hry nastoupil hráč číslo 13 Monser Jaroslav. Hele, a máte tady úplně samotnou, když se jdeš mi zase. Ale furt mají tady samotnou, tak kuk je tady ještě máte se tam touhle někde uprostřed. Kdo tam má svěnákou? Asi. Myslím, že bylo čas. Na jejich náhrotě, úplně. Ty porazy, že jim to budu dělovat. Čas jí vede jedno jiné, po poločase. To tam hodně. Hej, jděte tam ještě spát. Vonto, jdi tam.
Vítáte na to, jako jak to udělat. Víte trochu, asi pospod trochu na to. Ty vole. Kdo je signál asi? Signál. A to co pí? No ještě. Všechno není problém. Přestali hrát úplně. Čapněte, čapněte to, pojďte hrát ještě. Světlo. Čí je to, volme? Máme tu bojovou. Vito, volume tam dej. Už je to volume. Ano, staň. To tady, nám to nemusíš říkat, ty to říkej. To je zbytečný, to je marný. Je to marný, je to marný. Cílo. Já to já.
To Bartová. To je žádná Bartová, ty. To je Švecová, aby bylo jasné. A teď je Pohnědalová, skoro už. Jo, co se obrání, co? Taky spolu dlouho. Taky spolu dlouho, ne. Pojďte na druhou stranu! Pojďte na druhou stranu! Ještě, že... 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 Ještě, že...
Lise! Indra!
Patrick,
vylezeš tam, tak ty to nechceš. Číslo 5 David Valenta do hry nastupuje a číslo 11 Hradecký Tomáš. Co držete? Tak nevíš, jak to vypadá tam.